Moc děkuji za úvod do dnešního setkání. Já na to drobně navážu. Nejdřív bych chtěl tedy omluvit našeho kolegu Víťu Hrocha, který tady měl být s námi, ale byl odvolán. Naštěstí ne finálně, jenom pracovně na určitou misi, takže bohužel se dneska nemůže zúčastnit. Takže se toho dneska zhostíme my s Matějem. Já ještě jednou se představím, jmenuji se Tomáš Pařízek, jsem provozní ředitel Tritonu a mám tady tu čest moderovat po druhé diskuzi, takže mám připravené notičky, nesypu to všechno z rukávu, aby to mělo nějakou strukturu a někam jsme nezabočili, kam úplně nechceme. S Matějem už spolupracujeme 5. rokem a Matěj se za chviličku představí sám. Ne, že bychom vám sem přicházeli říkat nějaké chytré poradenské řeči, ale bavíme se o reálné zkušenosti z balkánského prostředí. A rádi bychom tu dnešní přednášku, ačkoliv to tak bylo nazváno, trošku pojali jako diskuzi, jako dialog, protože i určitě vy máte řadu svých zkušeností, světlých, středně světlých i těch tmavých, takže je prostor se tady o nich pobavit, protože ten region, o kterém se budeme dneska bavit, je zajímavý a není jednoduchý. Takže o tom by mělo být merit toho dnešního setkání a budeme se bavit i o konkrétních zkušenostech, o konkrétních příkladech. Takže poprosil bych nejdřív Matěje, my si tykáme, takže Matěj, prosím tě, si už si krátce představil, než se pustíme do toho tématu. Dobrý den, já se jmenuji Matěj Ferančík, jak říkal Tomáš, v Tritonu jsem 5 let pomalu. A moje expanze do zahraničí začala, když mě babička s dědečkem unesli do Stuttgartu, když mi byly 4 roky. Tak od té doby se pohybuju v zahraničí, víceméně po celém světě a na Balkánu jsem strávil 5 let. A v Tritonu jsem působím jako senior projektový partner a moje nějaký background, nebo to, v čem jsem relativně dobrý, je řízení firem, krizový management, nějaký coaching, mentoring a obchod všeobecně, včetně nákupu logistiky. Jo, tak to jsem já v zkratce. Matěj, moc ti děkuji za představení a pojďme se pustit do toho tématu. Možná nejdřív takový krátký úvod, jestli vy znáte Balkán podobně jako já, to znamená buď z paluby Plachetnice nebo horizontále z pláže na Makarské, tak to je opravdu jako jenom úzký pohled. Je to zajímavý region, historicky jsme do toho regionu taky částečně patřili několik set let v rámci rakouského impéria. Ale kulturně se bavíme o poměrně složitém prostředí. Jsme v území, které má 3 náboženství, řadu různých národností. Některé země jsou spíš uspořádány podle principu klanového řádu, než podle nějakého systému moderního fungování státu. A to samozřejmě v tom hraje svoji roli a každá ta země má za sebou poměrně složitou a divokou historii a některé poměrně nedávnou divokou, kterou jsme asi všichni zažili ještě začátkem 90. let, kdy zuřila v téhle oblasti válka. Nicméně ten region jako takový se poměrně zajímavě rozvíjí. Když jsme si dělali přípravu na dnešní setkání, tak nás i překvapilo, v jakých segmentech, v jakých oborech ty jednotlivé země se zmáhají, rostou a nabývají sílu ekonomickou, o tom se také budeme bavit. Ale primárně si nejdřív pojďme zařadit trošku ten region jako takový. Takže Matěj, mám na tebe první otázku. Jak ty osobně definuješ Balkán? Pro biznis a které země bys do toho zařadil? Tak ono nevychází to z toho historického podkladu, který asi všichni znáte, to znamená, já jsem si to trochu přizpůsobil i tím, že kdysi jsme dělali development na Balkáně a tam jsme si definovali Balkán, který začíná Maďarskem a končí Řeckem. No, takže já jsem to pojal tak, jako, že je to celá tahleta oblast, doufám, že se nikdo neurazí, nikoho jsem se nedotknul, protože v jiných zdrojích ten Balkán je definován jako bývalé krajiny Jugoslávie, jo, takže všechno až po Albánii, včetně Albánie a Severní Makedonie. Jo, takže my máme ten pohled a
takhle budeme s tím pohledem pracovat. A je tam jedna výjimka, která je asi novum, a to je, že Kosovo se oficiálně řadí pod Srbsko, i když ne všechny krajiny ho oficiálně uznali jako srbskou část. Jo? Teda jako samostatnou část, pardon. Tak. Já bych možná na to navázal rozvíjející otázkou a klidně poprosím i o nějaký příspěvek z publika. Otázka zní, jaký je podle tebe největší mýtus o expanzi na Balkán, který jsi slyšel? Já mám dva. Jeden je, bude to rychlé. A ono to rychlé není nikdy. Jo. Tam, jak jsi mluvil o těch kulturních rozměrech a rozdílech, tak ono tak je, a i když najdete toho, ten start může být třeba rychlý, že se vám povede dostat se do správného segmentu nebo si vytipovat nějakého partnera, ale vždy se něco přihodí. Jo. Buď legislativně nebo právně ty kolečka se pak začnou točit, a tím, že ne všechny krajiny v tom Balkánu jsou patřící pod Evropskou unii, k tomu se dostaneme, tak tam pak ty rozdíly už začínají být jako markantní, jo, včetně kultury, obchodování a tak dále. No a druhý je s tím spojen ta fáma víceméně, nebo mýtus, a to je, že stačí najít lokálního partnera a je hotovo. Jo. A je to tenký led a musíte si dát velmi dobrý pozor, koho do toho holdportu s sebou vemete. Jo. Protože ten váš partner může být i urychlovač, nějaký spouštěč, a zároveň může být i brzda. Jo, to funguje příměr, když si na Ukrajině nebyla, i když to tam nepatří, ale můžeme to použít, když nebyla ocel, tak se dva potkali takhle v hospodě a řekli, já mám peníze, já mám ocel, a když odcházeli, tak jeden šel hledat peníze, jeden šel hledat ocel. Jo, tak podobně to funguje. Je tam spousta lidí, kteří můžou být navázáni, ale nemusí na ty správné lidi, a vnímají sami sebe, že můžou pomoct, ale když to není tak, to je fakticky, tak je s tím problém. K těm konkrétním příkladům se potom dostaneme, protože ty si zažil při té své anabázi úspěchy, poloúspěchy i neúspěchy. Ano, takže je tam celá paleta těch zkušeností, které potom rozdiskutujeme. Možná já se na začátek zeptám, můžete zvednout ruku ti, kteří už jste obchodně na Balkáně aktivní? Výborně. Děkuji. Klobouček. Odvážný, přeje štěstí. Tak, super. Možná bych se teda vrátil zpátky k tomu tématu, které si tady nadnesl, a to je vlastně ten rozměr členství nebo nečlenství v Evropské unii, protože ono to má nějaké jako atributy. A tady bych tě poprosil o krátký komentář, jak bys z pohledu členství o kandidatury ty země rozdělil. Možná jenom přehledově pro vás, abyste měli představu. Tohle nebudu číst, to je pro vás možná zajímavý, možná ne. Nevím, jestli to všichni znáte, takže je to k nějakému 23.1. Jo. A já bych to rozdělil do nějakých 4 částí, ten přístup. Jo. A první je nějaká legislativa, která se liší v těch státech, které patří do té unie, a v těch státech, které nepatří. Jo. To znamená, my máme tady v unii zavedené nějaké pravidla, nějaké certifikace, nějaké standardy, nějakou kulturu, která je daná tím nositelem unii. A když jdeme čím víc na jich jdeme, tak víceméně se to považuje jako export do třetích krajin. Jo. Takže tam ty technické požadavky anebo nějaká interpretace těch pravidel nese sebou spoustu jako papírování legislativy a podobně. Jo, takže na to je potřeba si dát jako pozor. Druhá, podle mě celkem zásadní věc je měna. Jo. Slovinsko, Chorvatsko jsou části měnové unie, takže tam není problém.
a Bulharsko nově pro 1.1. je součástí měnové unie, i když teď byly tam velké protesty, ale kdysi měli fixovanou měnu na euro, to je jak Rumuni třeba, Řecko. a ostatní víceméně, tam vám hrozí kurzové riziko. Jo? Celkem významné dle toho, jak se hejbe geopolitická, politická, ekonomická situace v daném mikroregionu. Jo? Takže tam je potřeba pak si dát pozor na platební podmínky, zkracovat ten platební styk a podobně. A pak mám ještě dvě, já jsem to nazval jako logistikou, to znamená, je to nějaký přeshraniční jako styk a ani ne tak styk, jako pohyb lidí. Jo. A Rumunsko, Bulharsko, Maďarsko, tak tam ten pohyb je, Chorvatsko, samozřejmě Slovinsko, ten pohyb je volný. Jo. Tam nejsou žádné jako problémy na hranicích, ale zase, když jdete více na jih, tak už počítejte s nějakým celním režimem, musíte počítat s importními dokumenty, s nějakými pravidly. Zažil jsem, že několikrát mě jako svlekli do naha, když jsem stěhoval autem hore dole. Takže je potřeba lépe naplánovat ten lead time a tu logistiku, jo, když se bavíme třeba o kamionových zasilkách nebo podobně. No a v neposlední řadě pro mě důležitý je, jak se ty firmy nebo ty lidi stávají k procesu nákupu. Kde vlastně v EU my ten proces máme relativně formalizovaný, jasně definovaný a stačí, když člověk má nějakou referenci, dodrží nějakou ekonomiku, má nějaký total cost of ownership, jo, a bezchybnou dokumentaci a víceméně se může stát, že jakýkoliv hráč může tyhle výběrové řízení vyhrát. Samozřejmě oni se komplikují složitosti segmentu, to znamená nejtěžší výběrka jsou ve veřejném sektoru. Jo. A zase opačně, co jsou ty kandidáti, jo, tak tam je důležitá kombinace vztahu. Jo. Tam se může stát, že na to výběrku ani nepřijde. Pokud se fakt dobře trefíte, tak máte vztah, máte nějakou implementaci a nějaké pragmatické vyjednávání a víceméně jste v tom biznisu. Jo. Tak tady mám ještě jednu poznámku a asi to zmíním víckrát. Pokud se budete bavit s někým o exkluzivitě, tak dejte si pozor, vždycky to vyměňte za plnění KPI. Jo. Dejte jim něco splníte, dajte jim nějakou cílovku a pak můžete mít tu exkluzivitu. No, to je zásadní. Oni na tom hodně bazírují, aby uměli. Já se možná ještě zeptám doplňkově k té předchozí otázce směrem do publika. Můžete nasdílet, jestli budete chtít, v jakých zemích působíte? Ne. Vy jste byla první, jak jste hlásal ty dveří. Mám vlastně Slovensko, Česko a Rumunsko. Aha. Rumunsko, super, děkuju. Já mám Albánii, Kosovo. Albánii, Kosovo, zajímavý, ano. Já mám v podstatě celý Balkán, jako pan Ferančík ukazoval, mimo některé krajiny, kde nejsme, ale aktivní jsme Rumunsko, Bulharsko, Chorvatsko, Slovinsko. Super. Bezvadný. Ještě tam někdo byl? Bulharsko? Bulharsko. Na někoho jsme zapomněli? Pardon. Super. Rumunsko, Slovensko, super. Tak většinou je to ta severnější část, jak to navnímal. No. Až tady na Kosovo. Až na Kosovo, Albánii. To je zajímavý. Ne. Černá Hora a Kosovo platí eurem taky. Jo. Ano, oni tam nemají vlastní. Ano. Máte pravdu. Ano. Velmi dobrá poznámka. Děkujeme za ní, ano, je to pravda. Řecko jsem ještě zapomněl. Super.
Super. Možná pojďme to posunout, vlastně když stojíme na té startovací čáře, se potom dostaneme k těm jednotlivým segmentům a ke specifikům těch jednotlivých zemí a to je super, že máte tu reálnou zkušenost, takže budeme rádi, když potom nasdílíte nějaké svoje hot topics, jak se říká. Co by si vlastně, nebo jaké 3 otázky, když to řeknu takhle, by si měla firma zodpovědět, než řekne, tohle je naše cílová země. A já udělám krok stranou. Krok stranou. To je v pořádku. Nebo krok Jsme na zpátky. Balkáně. To je v A pořádku. předtím vůbec, než se tohleto člověk sám sebe zeptá, tak je podle mě zásadní, že to musí fungovat doma. No, to znamená, ta firma musí být 100% v procesech, ve všech, aby se to pak lehce implementovalo ven. No, v momentě potkali jsme se s firmama i v rámci naší působení v Tritonu, že jsou firmy, které tohle neměly nastavený a vrátilo se jim to jak bumerang. No, to znamená mít jasně definované procesy v HR, v IT, ve financích, takové ty základní věci. Samozřejmě tam jsou nějaké nuance lokální, kterým se budete muset jako přizpůsobit. Ale mít to doma nastavený procesně správně, alfa omega toho, že si můžu začít klást otázky, že chci ven. No. Teď k těm otázkám. Ono jich je hodně, ale já jsem si vybral 3. První je, proč tahle země. No, to je jako zásadní, v čem je ta země pro mě sexy. No. Kam cílím, do kterého segmentu, na kterého zákazníka. A jak to ten zákazník teď řeší, to, co já bych se mu nabídl. Je to vůbec tam, v tom regionu, to, co chci nabízet? Jo? Jaký je velký ten trh? Kde je ten potenciál? No, to jsou všechno otázky, které je potřeba mít jako zmapovaný pod tímhle, proč tahle ta země. Umím rychle získat pilot? Pilot je podle mě zásadní a velmi dobrý otvírák v tomhle regionu. No. Pak je to B a tam se ptám, jestli jako umím doručit, jestli umím jako vyhrát a doručit. No, to znamená, jestli jsou, respektive jaké legislativa, jaké jsou bariéry vstupu do toho teritoria, jestli mi někdo tam nemůže házet klacky pod nohy, jaké jsou certifikace. Velice důležitý a pro mě zásadní je jazyk. Jo? Jako pokud mluvíte tou řečí, tak i když 10 slov, tak já mám zkušenost, že je to super, i když to řeknete blbě, ten člověk se tomu zasměje. A už můžete do němčiny, do francouzštiny, do angličtiny, jak je vám líbo, ale už ten člověk vidí, že už máte nějaký první zájem. Jo? No a samozřejmě lokální standardy. A pak se budeme bavit dál o tom modelu a tohle bych sem taky zařadil, to znamená, jaký model tam jako chci. Jestli tam chci jenom exportovat, nebo jestli tam chci něco postavit. Mezi tím je nějakých dalších pár kroků, k tomu se dostaneme. Jo. To znamená, jestli se na to navážu, trošku přibliž pro hosty tady, jak vlastně jakoby hodnotíš ty jednotlivé jako bariéry, jo? Ty plusy, mínusy, když děláš tohle rozhodování, kam tu nohou strčím, jako do jaký země. Jo? Ono se k tomu se dostaneme pak dál, ale jako zásadní je legislativa. Jo, to je první. Druhá velice významná věc je, ale to závisí zase, ve kterým jste segmentu. Já uvedu příklad třeba, když tam vyvážíte produkty alebo prodáváte produkty, které jsou spojené třeba se stavebnictvím, jo, tak je potřeba se podívat, jestli ta ekonomika tam roste, jestli tam ten development v tom stavebnictví je nebo není. Jo. A tam je spousta dalších jako věcí, na které se je potřeba koukat, abyste si řekli, ano, je to ta krajina. Jo. Tak, nevím, jestli takhle jsem tě uspokojil. Ještě ne, ale myslím, že se k tomu dostaneme dál. Jo. No a pak je nějaká bezpečnost. Jo.
Nebal bych se do Slovinska. V Kosovu, v Albánii může být nějaké riziko. Jo. A není to jenom riziko jako lidské, ale třeba to platební, měnové a podobně. Takže v neposlední řadě bych se určitě zamyslel na to, kolik do toho chci investovat a kolik mě třeba bude stát odchod. Jo, když jako exitová klauzula je, hele, jsem ochotný investovat tolik a tolik, ale když to budu exitovat, protože něco, tak kolik mě to bude stát? Jsem ochotný to zaplatit? To znamená, Včetně pokud všechno všeho, jo, třeba, nebo jenom čistý odchod z toho segmentu, protože jsem třeba nebyl úspěšný. jaká je cena za útěk? Jaká je cena za útěk? Jo. Jo. Přesně tak. Jo. Takže ty 3 otázky, proč tahle země, umím vyhrát, můžu doručit, to je samozřejmě spojené s nějakými kapacitama a jestli to je bezpečné. Super. Pojďme se teda krátce podívat na ty úrovně vstupu, jakým způsobem do toho můžeme vlízt, takže to je jenom přehledově. Ono, ano, určitě, je to přehledově, je to jako víceméně načtení, jo, je to od nejjednoduššího až po to nejsložitější z mýho pohledu. Já vnímám expanzi takhle. Jo, všeobecně zahraniční expanze od exportu až po greenfield investice, kde prostě si postavím nějakou výrobní linku, nějaký sklad, něco a operuju tam na místě. Jo. Mezitím je všechno, celá ta paleta, kterou si můžete přečíst. Já to nebudu číst, ale já si myslím, že není tam nic, co byste neznali. Je tady někdo z vás, kdo má tu nejvyšší úroveň Je někdo, přítomnosti? kdo něco koupil v zahraničí, nebo kdo něco postavil? Je většina z vás export? Vy jste export. Ale ne, teda na Balkán teda. Jasně, OK. Já jsem se ptal těch Balkánců. Všichni exportujete? Je někdo, kdo neexportuje, má tam něco jiného? A vy importujete? Pro vás to je dodavatelská země. No, jako Tradu. chceme dělat oboje. Jasně. Ano. Obou směrů. Ale teďka něco. Jo, jasně. A já mám služby a vývoj. Aha. Služby a Jasně, vývoj, ano, perfektní. Rumunsko nejsem překvapen. Jo. Perfekt. Výborně, výborně. Super, tak jo. Tak, možná se u toho zeptám z tého pohledu, kdy stačí export a kdy ten export už brzdí růst. To je dobrá otázka. No, mám tahák, takže jsem se musel podívat. Jako, když prodávám, mám obrat a mám marži, tak neodcházím. Když zvládám dodávat nějakou službu bez penalizace, to znamená plním SLAčka a podobně, tak neodcházím. No. A pokud na tu moji prezenci a bytí a klidné podnikání v tom regionu nepotřebuju žádné lokální razítko, tak neodcházím. Jo? Takže ty 3 jako věci bych dal do té části export je fajn, pokud. Jo? Ale jakmile je požadavek trhu na lokální přítomnost, to znamená, musím se tam účastnit osobně nějakých, ale víckrát, nejenom jednou. Jo? To znamená, jakmile mě to jako opakovaně zablokuje, tak nějaké certifikace komplikované, nějaké tendry, nějaké problémy s fakturací, třeba implementace servisu, který se třeba nedá škálovat jako z domova a musím tam být. A nebo pokud mi je úplně jednoduše ta ekonomika nedává smysl, to znamená, že mi klesají tržby z marží, tak tehdy se budu zamýšlet nad tím, že už ten export je blok a budu koukat, jako co dělám blbě, nebo kam by jsem se mohl posunout jinak a jak. Takový ten běžný postup, kterým jdeme buď přes obchodní pobočku, rep office, sales office, to je jedno, až nějakému distribučnímu partnerovi, tam už se dostáváme opravdu jakoby do toho soukolí věcí, které jsi zmiňoval předtím, to znamená určitě výhoda znalost místního jazyka.
nebo nějaký lokální vztah, protože to je to, co může otevírat ty dveře. Mohl by si nasdílet možná nějakou zkušenost ze svého působení? Ano, můžu nasdílet. Já jsem kdysi pracoval pro NKT Holding. To je dánská firma, která je kotovaná na dánské burze. Má nějakých 5 noh, alebo měla nějakých 5 noh a jedno z toho bylo NKT Cables. No, to znamená, ve světě tahle NKT Cables měla nějakých 13 výrobních fabrik. Něco měla v Ázii, něco měla v Číně, spoustu toho měla v Evropě. A jestli si představíte takovejhle kabel, který je úplně jednoduchý a je relativně jednoduchý na výrobu, tak tyhle se vyráběly třeba ve Vrchlabí. A ty komplikované věci jako podmořské kabely, který metr toho kabelu měl třeba 100 kg a spolu se s tím ostrovy a podobně, tak to se vyrábělo v Kolíně. Tak já jsem začal dělat business development nejdřív pro české 3 fabriky, to znamená Kladno, Velké Meřiřící a Vrchlabí, kde na Kladně se vyráběly 1 kV a ve Velké Meřiřící střední napětí. No a ten business development vlastně spočíval v tom, že kdysi ta firma měla kontakty a prodávala do toho teritoria. Oni byli hodně silní v Maďarsku, a pak něco měli v Rumunsku, něco měli v Bulharsku, něco měli myslím, že v krajinách bývalé Jugoslávie, myslím, že to končilo Slovinskem. A nějaké 2-3 roky se tam žádný biznis jako neudál. Nebudu hodnotit ty důvody, ale domluvili jsme se, že tam budu dělat ten business development. Jo? To znamená, že já jsem se vzal jsem si ten ruksak a strávil jsem tam v rámci toho NKT s přestávkama nějakých 2,5 roku. Jo? Za první kvartál jsem objížděl firmy a vždy je tam, já říkám, že jsem byl jak taková rakovina. Jo? Že jsem se chytnul jednoho bodu a pak jsem se jak taková nemoc jako metastázoval jako dál. A vždy je dobrý tam mít nějaký záchytný bod. Jo? To znamená, jestli tam někoho znáte, nebo jste tam už byli, tak to už je to, co vám pomůže jako v tom metastázování. Jo? Dalším krokem bylo, že tím, že jsem zmapoval ten trh, zmapoval jsem konkurenci, zmapoval jsem ty hráče, tak jsme se začali zabývat tím, teda, co za portfolio tam můžeme odkud dát. Jo? Protože ten NKT Cables nedělali jenom kabely, ale oni dělali i jako accessories. Jo? To znamená, kromě velkých trafostanic, tak dělali různé jako spojováky a takové jako věci, které potřebujete na to, aby ta utilita fungovala. A to byla jako další noha toho, tak znamená, že jsme se koukali, kam se jako dá, proti komu hrajeme, proti jakým cenám, jaké tam jsou jako standardy, jaké tam jsou normy. Nepůjdu do detailu, prostě jaké stínění má kabel, kolik tam musí být toho hliníku a podobně. A začali jsme si jako typovat, tak kde se co používá, kdo používá třeba německý standard, který jsme byli schopni vyrobit, třeba rumunský standard, do toho jsme nešli. Jo? Ale pokud v Rumunsku byli hráči, kteří byli schopni nakoupit jako německý standard a my jsme to měli v portfoliu, tak jsme to nabízeli. Jo? To znamená, další věc, která je zásadní v tom, je zapíchnu si kružítko do té mý fabriky a koukám, kde to má ještě smysl dodávat. Jo? Já mám jako výrobní cenu, když tomu přičtu ty logistické náklady, nějakou marži, tak aby to dávalo smysl pro toho zákazníka. Takže zmapovat trh, zmapovat hráče, zmapovat ceny, zmapovat konkurenci a pak udělali jsme si na to nějakou strategii a pomaličku jsme se jako posouvali. Další věc, kterou jsem udělal, je, že do každé krajiny jsem si najal country manažera. Jo. Jsem měl nějaký rozpočet, začali jsme Maďarskem a vzal jsem si borce, kterému jsem řekl, hele, já jsem si to oběh, z mého pohledu to vypadá takhle, ty jsi v biznisu 15 let, tak pojďme se o tom bavit a pojď mi s tím pomoct. Jo? Takže borec začal lítat po tom trhu, seznámil se nejdřív s těma fabrikama, které máme v Evropě, seznámil se s portfoliem a začal
aktivněji obchodovat. Jo? My jsem otevíral dveře z nějaké pozice, tam jako na tom Balkáně platí, že čím vyšší pozice přijde, tak tím je to lepší. A pak už mohl on dělat tu mravenčí práci. Jo? To samé se povedlo v Bulharsku, to samé se povedlo v Rumunsku, ty kluci tam dodnes jsou. Jo? A jeden mi zemřel, ano, můžeš. No. Čili vlastně ty si vzal si lokální lidi. Ano, ano, Ty jsi to první objekt, ano, si ano. udělal si svůj názor, ale pak si vzal jako Ano, ano. Určitě, Jo. určitě. Ono Je to jasný, protože i oni lépe se mi mluví, najlepšie sa mi hovorí so Slovákom. Je to moja rodná reč, ano? Ale říká se, kolik řečí umíš, tolik razy člověkem, ono to platí. Jo? To znamená, pokud postavíš lokála, ještě lépe z biznisu, v nějakým setupu života, který se ti do ty skladačky hodí a ví, že on má ambici a bude mít nějaký potenciál na úspěch, tak to je ten ideální partner pro ten trh. Maďarsko dobře chápu, ale tady ty třeba ty jako jižnější země. No, tak tam Jak podle čeho jste vybíral? bývalá Jugoslávie měl jeden borec na starosti celou, to znamená od Slovinska až... A to nevadilo? Jako... Nevadilo to. Taky byl 20 let v trhu, byl v kabelovém biznisu, dělal na provizi a toho jsem třeba učil pracovat. Jo, toho Jako dovednost. Jo? Ale jako bylo to super, protože já jsem se mohl spolehnout, jsem mu řekl, hele, Bojane, my jdeme teď na měsíc za tebou, tak uděláme si farplán a my jsme od velkou obchodu až po utility navštívili jako všechny, co jsem si smyslel. No. No, takže jako je super mít tam lokálního člověka, pokud nejste samozřejmě domácí a nevládnete tou řečí taky. Ale rozumím tomu tak, že vlastně to obejítí si toho trhu Ano. po vlastních nohou a vlastním baťohem vlastně byla taková příprava na to, abys potom neměl bulíky na nose. Jo, to znamená, Ano, aby tě někdo neopil rohlíkem. aby tě neopili rohlíkem, to znamená to, co si vlastně jakoby zmiňoval na začátku, že někdo vám nedá tolik, kolik já vám můžu slíbit, tak si otestoval, jestli opravdu Ona je dobrý relevantní zkušenost. Ona je dobrý v tom obchodě všeobecně, když mám nějakou výrobu, tak ten obchodník Jo. v rámci onboardingu běž do výroby a tam buď, abys to pochopil. Možná se u toho ještě trošku zastavme. Zeptal bych se tě, jaký jsou z tvého pohledu ty důvody, proč jakoby často může ten partner, ten distributor selhat. Jo, s kterým vlastně jakoby tam navážeš ten vztah. No. Zase udělám úkrok stranou Ukrok stranou, vlastně. a řeknu, pokud si já udělám dobře domácí úkol, to znamená, nepodcením tu přípravu v té analýze, vůbec v té přípravě, aby jsem navnímal, co se jak chová, tak vlastně tím eliminuju příští jako slíhání toho partnera. Jo? A protože já si myslím, že pokud můžeme vyčíst jako 50 věcí, proč ten partner může zlyhat, ale já říkám, to je jenom výmluva. Protože já jsem si to s ním nedomluvil. Já jsem mu nedal jasně najavo, co já potřebuju. Nevyjasnil jsem si s ním ty očekávání, nevyjasnil jsem si s ním ten proces, nevyjasnil jsem si s ním ty podmínky, nevyštrngali jsme si navzájem ty věci, které jsou pro ně důležité, pro mě důležité. Jo? A takže pro mě je zásadní ta příprava, navázání toho vztahu, jo? Fakt si říct úplně všechno, protože pokud se to nepomenuje na začátku, tak se zase vracíme a jdeme do toho kruhu problémů. A ty si udělal tamhleto a nevím, ty nemáš kompetenci a neumíš pre-sales, jo? A ty prodáváš konkurenční řešení. Jo? Nebo jsem blbě nastavil na začátku marži. Jo, pro něho to je, jako pokud mu dám něco a pro něho to nedává smysl a je to pro něho jenom třeba doplňkový produkt, tak taky jsem to blbě udělal já na začátku. Jo? Třeba jsem si nekoukl na to, jak vypadá ta cenová úroveň nebo ta hladina těch jako projektů, produktů, které mám. Jo? A pak tam jsou ještě třeba nějaké věci,
když já mám nějaký, třeba ho neudělám správný onboarding s tím borcem, jo. Znamená, on nebude znát moji core kompetenci, kterou já mám u mě doma. Já ho nenaborduji, já mu to všechno nevysvětlím, nedám mu to školení, neumožním mu, aby on získal třeba certifikaci, jo, buď svoji lokální nebo moji, když já budu vyvěřovat certifikát, aby ten někdo prodával. Jo, a podobně. Takže ono tam je spousta jako věcí, ale za mě se to dá kvalifikovat jako výmluva. Mhm. Jo? Mhm. To znamená, co si vlastně jako ty si nezajistil, neudělal, tak nedostaneš. Přesně. Jo. Jo. Proto jako klademe důraz my vždycky jako na tu přípravu. No. Že jinými slovy, minimum očekávání, jako očekávám, že, a předpokládám, že, ale strukturovaně, prostě bod po bodu máme, nemáme, domluveno, nedomluveno. Ano, Jo, takhle, jo, jak u blbých. Jak s dětma, tak. jo? Jako cak, Nejhorší jo, je jo. nevyřčené očekávání. Ano, nejhorší jsou nevyřčené očekávání, ano. A domněnky. A samozřejmě jako, tam to je asi druhá část té otázky, jak se k tomu dá předejít. Přesně tak. A to je to, o čem jsem mluvil. Takže přejdu tomu, že udělám tu přípravu. Takže to přehrajeme zpátky. A obrovská výhoda v teritoriu je vztah. Vztah osobní. Jo? Ne mailový, ne telefonický, osobní. Jít tam s prominutím, dát si tu večeři, s prominutím, Dát si ten kromě drink. muslimské enklávy, opít se tam s nima, jo? Pořádně se poznat. Jo? Děti, rodinu, prostě povykládat si, aby ten vztah tam nějaký jako byl, jo? Abyste se trochu znali. A absolvoval jsem si tam toho hodně, tohohle toho. Jo? No a pak se můžu zabekovat, že tyhle ty věci si dám do smlouvy. Všechny tyhle ty přípravné věci z té přípravy si dám prostě do smlouvy. Exkluzivita, jo? Zase se vrátím k tomu výkon nebo respektive exkluzivity za výkon. Jo? Dodej mi, já ti to dám. Nebo komituj se k něčemu, zavaž se k něčemu, máš to mít. Ohraničit to časem. Tady máš 3 měsíce. Ukaž, jestli umíš. Pokud neumíš, je chyba na mé straně nebo na tvý straně. Pomoc mu. Jo? Nespoléhat se, že to on zvládne sám. Být mu tou, jako podporovat to. Jo? Být mu parťákem. A samozřejmě další věc, která je zásadní z mého pohledu, je nějaký reporting. Jo? Oni jsou čím víc na jich, tím méně reportingu. Jo? Transparentního. Jo? Jako mlžit, jo, ale transparentně odreportovat věci je to těžší a těžší. A certifikace, SLAčka a podobně, jo. To jsou zase všechny ty parametry, které vy potřebujete, jsou pro vás zásadní, tak to s tím partnerem probrat a domluvit se na tom, očekovat si to, dát si to do ty smlouvy a uřídit to tou smlouvou a tím vztahem. Určitě. Já se to snažím si to nějak jako v sobě aplikovat i do toho online. Obchodujeme primárně online. E-commerce. A trošku mi tam, jako nevím, jestli se tohle všechno, to, o čem vy mluvíte, dá aplikovat i pro tu online spolupráci, kdy tam vlastně jsou ty vztahy jako na úplně jiný úrovni. Jedničky a nuly. Jo. Jako je pravda, že jste velmi specifickým oboru nebo segmentu. Ale já subjektivně to vnímám tak, že i v tom online biznisu jsou nějaké pravidla a nějaké principy. Jo? A to znamená, já nevím, jestli vy poskytujete službu, nebo oni vám poskytují službu. Jo? Jasně. Jo. Takže tam je to asi možno otočené, že vy jste jako dodavatel, oni jsou zákazník. Takže ano, takže nějaký principy tam jsou, já neumím pomenovat, jo, protože nevím, co to je za biznis, ale určitě tam máte
nějaký parametry, na kterých to můžete vyskládat a můžete tu jeho performance měřit. Jde spíš o ten osobní Vztah. kontakt, protože třeba jako v každé té zemi máme nebo předpokládáme, že budeme mít víc těch zákazníků. Ale tím, že vlastně to tam funguje čistě jenom na té jako onlineové bázi, kdy my opravdu využíváme teda jako dopravce po paletách a posíláme jim to zboží, ale není tam máme nějakou platformu, kde oni objednávají, ale nemáme tam prostě ten fyzický jako kontakt. Že biznis jako nemá tvář. Jako do jistý A je to asi jednodušší, ne? My jsme začali v říjnu, takže Jo, okay. proto jsem tady. Že jste jako na začátku té vlny. Jsme na začátku, ale Jo. máme nějaký první zákazníky. Já se zeptám jinak. Musíte toho člověka vidět? Jako bylo by lepší, kdybyste ho viděl? Něčemu by to pomohlo? Ne úplně, nepotřebujeme. Tak pak to je jednodušší. No, jako v mých očích. No. Samozřejmě jenom. Co může sfailovat to, že tam ten business půjde nebo nepůjde? Jako co může být jakoby ten problém, na čem to může... Já to nevnímám úplně jako problém. Já jsem Jo. si zase na tom, že ten Balkán je opravdu, vnímám to, že se tady je ten vztahovej a že to je postavený jako na tom teda jezdám, ožrat se s nima. Jo, Stará škola. Jo. no, stará Ale, škola. ale tohle je něco nového. Ale jsme v roce 2020. No právě, Samozřejmě jasně. My se snažíme koukat jako uvíc dopředu a jako za mě, já si nedovedu představit, že bych jako já měl jet sám do těch zemí, kde kam plánujeme expandovat a tam prostě hledat tímhle tím způsobem. Tak vy už jste možná našel, vy už je máte ty parťáky. Máme 4-5, No, tak ale máte je. máme. No. A teď jako jenom se zamyslím, já teď jako provokativně, jestli bych tam se chtěl s nima seznámit, jestli by to bylo jako lepší. Aby jsem viděl, kdo zatím je. Jo. I když to možná nemusí být, možná to je jeden člověk. Já jsem abstinent a nedovedu si Jasně. představit, že jet někam. Rozumím, jasně. A teď si tam teda vytrpět jako a teď mě tam prostě předvolovat. Chápu, případě musíte jenom do Bosny. Chápu. Přirovnáte třeba, jako my jsme mývali pobočky třeba v Bulharsku a tak. A vždycky, když tam někdo přijel z centrály, jako z Prahy v uvozovkách a ještě jako mluvil to lokální řečí a jenom my jsme dělali prostě roadshow vždycky jednou za rok nebo jednou za půl roku tam prostě to je viděl a aspoň se s těma partnerama potkal a vždycky to mělo velký vliv na to, když znali ty obličeje. To je stejný, to je jak když v korporátu s proměnutím uděláme building těch lidí, kteří normálně se spolu jenom mailujou a najednou jako se vidějí face to face. Tak vlastně to eliminovalo veškerý jakoby řešení problémů a tyhle ty věci. Takže si myslím, že jako z vašeho úhlu pohledu bych na to koukal jenom tady, to, jako k čemu to může být dobrý a jak častý kontakt vůbec tam stojí za to s někým mít a s kým, protože vlastně vám to může pomoct rozvíjet ten biznis jinak, že jo? Když tam prostě nejsou ty, když tam někdo na tom trhu není, tak to já vnímám tak, že vlastně já musím být o to chytřejší, si umět ten trh mapovat v úvozovkách z jiných zemí. Jo. Já jako jsem schopný, jako pořád jsem se taky to vracím jen k tomu osobnímu. My vybavujeme hotely a restaurace, jo? A vlastně máme nějaký sortiment. Jasně. A já si nedovedu právě představit ještě díky tomu jako biznisu, který děláme, jako mít to postavený prostě na té osobní rovině, na těch osobních stavech. Já to tak vypíchnu, kteří jsou největší, že Možná tam to rozvíjet, že tam rozvíjet bonusy, že tak dále, já nevím, jak online vlastně komunikujete s tím, že i potom se nějakým způsobem ještě motivujete do toho, aby zvedli ty obraty. může to být, Je to tam trošku jinak právě než v tom offlineu. No. může to být možná krok ke škálování, ale já přinesu, vy jste chtěli reagovat, myslím. My působíme v business službách, prodáváme nějaké B2B řešení, software, zjednodušení. A v současnosti působíme v 17 krajinách, odoberiem z toho 3 jako Československo, Polsko, já mám na starosti 14 krajín. Nie je fyzicky možné byť aj v Bruseli, aj v Bukurešti, ono je to hodně daleko a já neznášam lietanie. Takže ja keď ako plánujem, čo ja jem v Rumunsku alebo v Bulharsku, to sú niekedy ako týždne
každý. A boli časy, alebo sú časy, keď ja mám niekoho v ruke a môžem ho proste použiť, ale je to niekedy až kontraproduktívne, pretože tých ľudí niekedy vyrušujete od práce, že tam budete každý mesiac. Ale to, čo sa mne oplatilo, je vidieť sa raz za rok, raz za 2 roky. Jo, pretože pán Ferančík to tu zdôrazňoval na začiatku, vzťah. Je niečo iné, keď posielate dodatok, zmluvu, pošlete to mailom, jasné tieto veci, ako nebudeš nosiť papierovo. To sa dnes vlastne nerobí, čo dal okrem Boston, tam sa mi postáva, že musím ako fyzicky niečo ísť podpísať. Ale vyslovene tí ľudia sú radi, že ma vidia. Áno, my sa tam bavíme o navýšení ceny, sú to nepríjemné veci, ale potom už preberáme manželky, deti, psi, dovolenky a tieto veci. A s tým adnanom v tej Se mi líbilo to pořadí. adnanom v tej Bosne už máte vytvorený vzťah. A už teraz to nerobíme úplne akože po mailoch, ale máme na seba Viber, jo? Alebo cez Viber komunikujeme. Jasne. A proste Adnan, prosím ťa, jo, potreboval by som, môžeš sa na to pozrieť. Je to jednoduchšie, krajšie, účinnejšie ako cez tie maily. Ale na začiatku Face call. s každým jedným klientom chcel som sa s ním vidieť akože osobne. Chcel. Verte mi, v tej Bosne som bol, alebo aj v tom Rumunsku, som bol v lokalitách, kde ako, tam nechcete byť. V Bosne máte jednu úžasnú fabriku, je to Zlatá baňa, doslova Zlatá baňa, myslím, ako dolujú zlato do zeme. A 70 km okolo nie je nič. A vedie tam polná cesta. A tam idete. A bol to môj top klient v Bosne. A doteraz si píšeme, voláme, i keď už nie je môj klient a očakávame, že sa vráti. Čiže aspoň raz ročne, raz za 2 roky. Moc děkuju za to doplnění. Já to taky nevnímám, takže jako ten koupání se v tom alkoholu je ta podmínka. Jo? Jasně, určitě. Ono to je jako doplněk a člověk má právo ty věci prostě si vymezit a říct, ale všechno možný, ale prostě abstinenta. Ale vlastně ta tvář a ta emoce jakoby je v tom regionu hodně silná. Já jsem měl možnost pracovat před 2 lety na půlročním projektu ve Slovinsku a Slovinci jsou takový Rakušáci s vysokou emocí, jo, když to řeknu trošku, jako ty vesnice jsou prostě uspořádaný, uklizený, každý má za barákem ten vinohrad, ale ta emoce hodně vlastně cementovala ten vztah a zajít si spolu prostě na grilovaný sele a pobavit se o těch rodinách, to mělo jako největší hodnotu pro posouvání těch věcí, těch témat té práci. Jo? A tam samozřejmě to očekávání, budeme se za chvilku o tom bavit, že nejedeme jako do třetího světa, oni očekávají profesionalitu jako na té naší straně. Jo, to jako nepřijali jsme prostě do střední Afriky. A na druhou stranu, tím, že jdeme jim trošku, že my jdeme v tomhle tom naproti, na ruku je z mýho pohledu vyjádření respektu místní kultuře, k tomu, jakým způsobem oni uvažují o světě, že mají jako jiný historický půdorys než my a projevení toho zájmu i v podobě, jak Matěj zmiňoval těch 10 slov, což je jako úplně v pořádku, to je ten icebreaker. Jako opravdu jako by to takhle fungovalo. Fungovalo to dobře v té fabrice prostě ve Slovinsku na place s těma klukama z té výroby. Stačilo pár slov a prostě bylo to. Najednou jsme byli jako na jedné straně barikády a viděli jsme, o čem se bavíme, kam směřujeme. Takže moc děkuju za to doplnění, to bylo super. A je to možná jakoby v tomhle malinko překliknu do toho regionu, protože vy jste vlastně zmiňovali oba dva, jsme v IT světě, jo, a ať už to e-commerce, nebo to jsou prostě vývojové služby, je to zajímavé, že opravdu jakoby ten region v řadě zemí expanduje v oblasti IT služeb a roste vlastně jakoby ta kvalita, ať už je to úroveň subdodávky, software housey, vývojové platformy, nové řešení. Některé země mají i svoje malé jednorožce v oblasti IT. Jo, ty jako země v tomhle jdou nahoru. Takže to trošku jako pozměnilo to vnímání toho regionu, že oni se těch nových technologií nebojí. Jako, že to není úplně jako takový ten old style tradiční business a jdou do toho a hodně to samozřejmě ženou ty mladé generace. A jako ty mají
mají jiný očekávání a je to ta progresivnější část té Evropy, bych jako řekl. Jo, tam ten hlad a ta chuť uspět, jo, jako, a nějakým způsobem vyrůst, jako je velmi silná. To znamená, když se vlastně jako na to podíváme, to, co není překvapivý, tak je určitě silný turismus. V konkrétních zemích je vlastně jakoby významná klíčová část HDP, to není asi jako nic nového, ale hned v tom závěsu jsou ICT služby, je tam významná energetika. I někteří čeští hráči mají svoji zkušenost z penetrace nebo expanze energetické do tohohle z toho regionu. Ne vždycky teda úspěšnou, ale mají. Samozřejmě tradiční průmysl, Srbsko, které není v Evropské unii, tak je historicky poměrně velmi průmyslová země a je vlastně jakoby nastavená na spolupráci s firmami, které mají velmi kvalitní produkt v oblasti strojírenství, obráběcí stroje pro jako složitá řešení a mají tu kompetenci v obráceně. Jo? To znamená, umí vlastně dodávat, což je důkazem toho, kam vlastně penetruje ten automobilový průmysl. Jo? Jako posiluje, o Maďarsku se nebavím, to už je jako na té straně, jako je Česko, Slovensko z hlediska síly automobilového průmyslu, ale Srbsko jako velmi významná lokalita, což znamená jediné, a to je, že je potřeba kvalifikovaná síla, která tomu rozumí a silný zázemí školství, který umí jako ty lidi jako vyprodukovat. Takže je tohle příležitost. A to, co běží na pozadí, je přirozeně i jsou alternativní OZE, alternativní zdroje energie a tak dále, EVčka, platformy, ta chuť po nových technologiích a bezemisních technologiích i v tomhle regionu překvapivě roste poměrně silně. Co bys tomu řekl, Matěj, ty? Asi nic. Protože tohle je něco, co je veřejně dostupná informace. Jasně. Tak jak říkal Tomáš, my jsme byli překvapení. Já jsem třeba tohleto nevěděl. To, že v Albánii a v Černé Hoře jako je top ten turismus, tak to asi víme, ale už můžeme se bavit o tom, jak se to tam dělá. Jo, třeba. Tomu se můžeme dostat někde na přestávce. Jo. A mě překvapilo třeba to Srbsko, že je jako jedním z lídrů těch ICT řešení. Já jsem to vůbec nevěděl. Jo. Takže to jsou věci, které jsou zajímavé. Tam, kde je sluníčku, je solár, to je jasný. A to, že v Maďarsku fungují automobilky a automobilový průmysl, tak to jsme taky věděli. Takže tohle jenom na dokreslení. Mě zajímalo, jako co ten region táhne. Jo? Tak proto jsme to takhle displejovali. Možná to všichni znáte, možná ne, možná to je pro někoho zajímavý. Takže je to jenom jako na zajímavá informace. Jo? Nechci to komentovat. Na dokreslení. Tak. Jo. Spíš se zeptám, já mám zkušenost teď jako čerstvou, že jsem chtěl do Maďarska a musel jsem dostat pozvání písemné od firmy, které se někde zaregistrovalo. Máte s tím někdo zkušenost? Je to pravidlo, nebo je to jenom do nějakého regionu Maďarska? Ne, není tady taková zkušenost. Jo. Ne, je to jako... Jo. Je to něco... Jo, my jsme v létě, koncem léta jsme jeli hrát golf. A ten můj kamarád, který ze Slovenska, on tam má fabriku, říká, že mi musí napsat pozvání a to se musí někde jako, že budeme vstupovat jako do Maďarska. Jo. Tak nevím, jestli je to nějaká nová Orbánovina. Nic, jo. A hranice jsou volné, ano. Ale ta registrace nějaká... Okay. Na hru v tom klubu, jo? Prosím? Na hru v tom klubu? Ne, že někdo jde někam. Jo? Okay. Jako... Okay. Nevím. Zajímavý. A to je varianta. I to je možné, no. OK. Dobrý. Možná je zajímavý jenom u toho Maďarska krátký komentář.
Maďarsko je trošku vnímané jako vstupní brána čínského biznesu No. Evropské unie. Teďka nová investice do BYD jako nový automobilky, čistě čínský. Malinko se téhle pozici snaží uplatnit i Srbsko. Máte s tím vy někdo zkušenosti, že se tam potkáváte s čínskými firmami v regionu? Ne. Tak doufám, že to nepřijde tak rychle. Tak. No tak pojďme se trošku bavit o těch lokálních specifikách, jak říkáte u vás doma. No. No, to je, Tomu se budeme bavit dlouho. můžeme, no, nevím, uvidíme, jestli to je zajímavý, jo. Možná zkus Já začít. to tak jako vypíchnu nějak, jo? Jako No. nebudu to číst ani nějak dlouho Takový sáhle o tom mluvit. Největší bizár, s kterým jsi se potkal třeba. Ani podle mě to není bizar, podle mě to je jako kulturní specifikum. Dobře, tak jo? řekněme to tak, kulturní tak specifikum. čím víc jedu na jih, tak tím víc je uplatňováno třeba direktivní řízení ve firmách. Jo? Čím víc jdu na jih, tak tím víc záleží na tom, jaké ten člověk má postavení. Jo? Oni vzhlíží k těm pozicím, k těm důležitým lidem. Jo? Čím víc jdu na jih, tím je tam vyšší korupce. Jo? Je to takový jako... je to zajímavý. Říkám, jsou to nějaký kulturní specifika, ale tyhle ty 3 věci mi napadly jako zásadní. A je dobrý tam začít formálně. Jo? To znamená, čím víc jdu na jich, tím víc být formálnější a pomalu si otvírat ty dveře. Jo? Jenom se doptám, když jsi mluvil o té senioritě, předpokládám, to je seniorita z pohledu role té firmě, kterou zastupuješ. Pozice hierarchie. A nebo to věkové? Není to, může to být i věkově, každopádně není to seniorita kompetenční. OK, Jo, dobře. Kdo výš sedí, ten je větší frajer. To, jestli to umí dělat dobře nebo ne, to nehraje roli. Jo. Jo? Kdo je výš, ten je větší frajer. Jo? Aspoň to je moje zkušenost. Možná se to mezi časem změnilo. Jo? To znamená, když to doplním, tu otázku, když prostě na těch vizitkách máš vice prezident pro tohle a vice prezident pro tamhleto. Ano, proto já jsem říkal, že funguje to lépe. když jsem měl napsat, když jsem jako se vrátím k tomu NKT, tak jim se to natolik líbilo, že mě v nějaký krátké době instalovali jako do centrály a řekli, že ty budeš Group Business Development Manažer. Jo? To znamená, že já jsem musel zmáknout celé to portfolio a to už znamenalo, že nepřišel někdo z Čech, ale přišel někdo z centrály. Tak jsem měl přístup k vyšším pozicím, třeba i k generálním ředitelům, jo, nebo obchodním ředitelům. Jo. Tak v tomhle to je pro ně jako celkem zásadní. Jo. A vnímají to jenom po té formální stránce, nebo zároveň od tebe i očekávají a v těch komplexnějších korporacích to může být někdy téma, že máš opravdu tu pravomoc rozhodnout? Ano, někde jo, někde ne. Ale jo. My se potom budeme bavit o jednotlivých zemích, jako to rozebereme ty rozdíly mezi jednotlivými zeměmi. A je to super dotaz, moc si za to děkuju, nečekal jsem to. Aha. Ale ono v té hierarchii, čím víc jdu níž, tak tím víc se tam děje to, že se tam rozhoduje jako jeden člověk. A nemusí to být vůbec jenom v soukromé rodinné firmě. Jo? Znamená, může to být i to, že tam je nějaká polostátní firma nebo státní firma a tam prostě borec, který sedí na vrchu, rozhoduje o tom, jestli se koupí jako toaletní papír. No, takže je to dobrý dotaz. A my jsme, pokud je správně delegována ve firmách pravomoc a zároveň nějaká svoboda a zároveň nějaké podmínky a volnost toho
v té matici toho rozhodování, samozřejmě nějaká odpovědnost za nějaké číslo, tak do ty výši si můžeš skákat. Jo? Pokud to jde někam jinam, tak se musíš zeptat svého vyššího. Jo? Takže ano, pokud jsem tam působil já a řekl jsem, že bychom tam chtěli dodávat a tohleto a tohleto a tohle jsou ty ceny a takové jsou podmínky, tak jsem byl pro ně validním partnerem. Tak. No, toho se ještě... A kromě těch 3 věcí, ano, prosím. Jakou roli tam hraje brand? Jako síla brandu od toho severu? Obrovskou. Děkuju za to, obrovskou. Jo. A já jsem se tam pohyboval v období, kdy co bylo německé, to bylo prostě číslo 1 a přesto nejel vlak. Jo. Takže jako... Právě k tomu ten vztah Made in Czech Republic, jestli to má nějakou váhu. Historicky. Pokud to mělo jako... To je asi jako můžeme to jako rozvětvit, jo. Pokud se to přibližovalo ten západním standardům, tak super. Jo. A většinou to bylo levnější. Jo. Takže tohle jako jo. Pokud to bylo něco no name, tak se muselo, jako, já nevím, jestli jsem se potkal někde, že jsem propagoval někde nějaký no name, jo, ale myslím si, že člověk musí hodně složitě vysvětlovat, že to je správné řešení nebo správný produkt pro toho parťáka, který je tam dole na jihu. Jo. Takže ano, moc děkuji, je to pravda. Nespomeneme si na všechno, ten brand hrál, nebo hraje velkou roli. To je super otázka, možná někdo to bude chtít doplnit, ale ve vnímání té značky tam jako fungují ty schémata, které jako známe. Jo? To znamená historická zkušenost v tom regionu. Zbraně, sklo, obráběcí stroje, kolejová vozidla, jo, to prostě v momentě, kdy tam je ten brand Made in Czechoslovakia nebo Made in Czech, tak prostě ta asociace je silná. Pivo, jo, jako pivo a spousta pivovarů v regionu má české sládky anebo jsou vycepováni českými sládky. Jo, k tomu, aby vařili kvalitní pivo a nekazili turistům dojem z pobytu. Takže tohle to tam funguje a to ostatní podpoří Matě německý brand jako silnej, jako tradičně. Západní. Ale Amerika německý speciálně, jako v té mapě, když kouknete, kde končí Slovinsko, tak tam tím směrem to je, co bylo Němačké, tak to bylo Němačké, tak to bylo jako... Setkal jsem se taky s tím třeba, když jsme byli v Srbsku, že to se naopak jako Amerika, že tam bylo jako negativní emoce vůči Američanům. Jako já jsem tam tenkrát byla, jako to bylo přesně po té válce, takže oni když jdeš do těchto zemí a máš dobrého parťáka na své straně, tak on tě upozorní na to, co kde můžeš a co kde nemůžeš. Jo, to znamená, a vůbec jsou regiony, kdybych se vůbec nepouštěl do politických diskuzí. Nějakých politických diskuzí. Jo. Tak bych ti rád odpověděl. Takhle. Jo. Oni tam mají historicky, ono se říká o tom regionu, já jsem to někde slyšel, že, a to jsem slyšel už dávno, já už vím, kde jsem to slyšel, Dr. Jones ve Filadelfii na univerzitě mi to říkal, že oni ty Balkánci, a teď referoval čistě na bývalou Jugoslávii, říkal, že oni jim vzali zbraně a oni se začali být klackama a vzali jim klacky a oni se začali házet kamenama a vzali jim kameny, tak se byli pěstma. A to je náboženský problém, který tam oni mají. Jo. Dlouhodobě se ty náboženství spolu nedokázali jako fungovat. Tak jsem se to aspoň učil já. A to je historicky zakořeněné něco, co tam vlastně ty konflikty víceméně i po světě a způsobuje, že vlastně tam je ta historická nějaká nenávist vůči jinému náboženství. Jo, takže... Zažil jsi tam ještě něco takového, jako největší flopa je poslat Slováka, který mluví maďarsky do Maďarska, tak něco takového. Jakože kde prostě, když tohle ty lidi zjistějí, tak je to KO.
Dobrá otázka. Kdysi platilo, že pokud si obchodovala, teď budu referovat na Srbsko, kdysi platilo, že já jsem se v Srbsku, srbské rozdělené nábožensky na 3 části. Jo. A pokud jsem byl v jedné části a měl jsem tam parťáka, tak jsem nemohl dělat s někým jiným v té jiné části. Ale to referuju teď tak jako dobrých 15 let zpátky. Jo, takže to nevím, jestli to teď je. A dovedu si představit, že pokud je ten produkt exponovaný, takže ta exkluzivita bude platit jenom pro tu jednu část, která je tam jako vymezená právě tím náboženstvím, a že do druhé části jako to dávat jako nebudu. Jo? Mm-hmm. Jo. Jinak jako, tak nevím, jestli ještě něco. Někdy FOPA může otvírat. Naběhlo jedno přesně takhle, prostě perfektně mluvící Slovák maďarsky, ale prostě to bylo úplně... A pokud ho pošleš do nějaké oblasti, která je ovlivněna nějakým politickým... To je dost možný, člověče. Já bych možná v tomhle pohledu teda se posunul trošku k těm jednotlivým zemím, pojďme se o tom trošku pobavit. Ale někdy FOPA, pro Milenko, někdy i FOPA může být velký otvírák. Jo. Jo? Okay. Okay. Vyděsit. Jo. No. Tohle... Tak otázku nepoložíš? Položím ti otázku. Jo? To znamená, ano. Pojďme jakoby trošku rozebrat ty jednotlivé země, pojďme se o tom jakoby pobavit, pojďme sdílet. Maďarsko je nám vlastně v rámci těch zemí tady v tom regionu nejblíž nějakou společnou historii. Částečně jsme se jako střetávali, i když nebyla to svatá říše římská, byla to samostatná oblast, ale potkávali jsme se. Má svoje jakoby specifika, jakoby po kterých vlastně jakoby v tom biznesu se jde. Já si dovolím si vybírat. Vybírej si. Jo? Každý si je to to jako může přečíst. Je to jako bomboniéra, jo? Je to jako, já si budu vybírat, jo. A tohle je moje zkušenost, jo, nějaká. A to, co jsme to skládali tak, jako co je nám nejblíž, jako geograficky teď myslím, jo. A když si všimnete, tak v těchto ty krajiny, které nám jsou nejblíž, tak netlačit na pilu je něco, co je jako v těchto 3 třeba společný jmenovatel. Jo? Co to znamená? Nespěchat na rozhodnutí. Jo? Nespěchat na rozhodnutí a někde se tam objeví dál, proto jsem řekl, budu si vybírat, nepoučovat. Jo? Já jsem ze západu, já tady jsem sežral všechnu moudrost světa a vy tady budete dělat věci, které já budu chtít. Jo? To jako vůbec. Čím víc na jich, tak tím to méně platí tohleto. Jo? Takže a samozřejmě je tady i ta, jak jsem se zmínil, jako citlivé otázky, mezihraniční, historický, politický. Jo? Můžu si zavtipkovat, tak jako pokud řeknete v Albánii, že jsou to potomci Turků, tak vás podříznou. A přitom je to pravda pomalu, jo? Protože Turci, jak se stěhovali od toho Dunaje, tak co viděli, to znásilnili. Takže je to takový jako hodně tači. Nemyslíte toho pána Tačiho, ale je to hodně jako takový... Do tohohle jako, určitě nezabrušovat. Přesně, jo? Nezabrušovat. Být na to připraven, určitě mít nějaké povědomí o tom, co ta země má za sebou, jako být malinko zorientovaný. To je jako dobrý, jo? To, třeba někde funguje ještě vendetta, nebo fungovala vendetta, jo? To je jako, tam se zaples nějakou holkou, tak to je konec. Jo? Viděl jsem i rozvedené rodiny, kdy člověk na nesprávném teritoriu se seznámil s někým a pak přišli 2 bratři a řekli, že si ji musí vzít za ženu. Jo? Fakt je to divoký. Ano, dostanete to. Všichni to dostanete, takže proto budete to mít. Jo. Já myslím, že můžeme, pokud máte k tomu někdo nějakou otázku, tak... Nebo můžete nastílet. Můžete zkušenost, jestli tam něco chybí třeba, nebo
něco, co vy jste zažili, aby jsme to doplnili, protože to je subjektivní toho. Dobře, ještě bude čas na zábavné Ano, historky. ano. Jo. Tak, Jo. já to ještě teda posunu. No a pak máme Bulharsko, Rumunsko. Jo. To jsou dvě velké země poměrně. To jsou dvě velké země. Já k tomu mám komentář takový, že i v jedné, i v druhé jsem strávil spoustu času. A byl jsem taky v městech a v místech, kde nic nebylo. Jo. Z mýho pohledu je Rumunsko blíž k Evropě a k evropské kultuře než Bulharsko. Jo. To je můj pohled. Bulhaři jsou takový ještě bojovníci a takový jako ne úplně srovnaný, i když teď jako poslední, a teď vůbec nechci zacházet do nějaké politiky, se to tam prej nějak začíná rovnat. A potom, co nás před nějakým časem opustil Bojko Borisov, který tam ještě jako působí jako bývalý premiér. Takže ono se to tam už nějak rovná.